Takže já vás všichni zdravím. Tohle to je Minecraft, tak jste všichni určitě poznali. Je to survival mapa, je to Canopy Carnage a protože to budeme hrát v multiplayeru, tak bych tady chtěl přivítat, spolu se mnou tady bude hrát Rikitan, určitě znáte. Zdravím. A ještě tady bude s námi Phoenix, který hraje pod nickem Unit Zero. Čau, čau. A to já vám to ukážu. A je to obrovská džungle. Ty máš župa džungle, bych řekl. Jo, no. Tady jsou nápisy. Když se nevím, co stalo s portálem. Chtěli jste jít do Nether a skončili jste tady. Nefungující portál je nefungující. Sweet. Asi to bouchlo podle tý koule. Myslím, že budete muset z toho vytěžit co nejvíc. Super. Taky vytěžit obsidian. Ne, to ne. Asi půjdem dolů. Dobrý. Bojím. Kok. A on tady píšu pěkně. Nastavení, já se zkontroluji ještě. Jo, mám správný nastavení. 13 smrtí při výrobě téhle mapy. Jo. Já přečtu pravidla, takže za prvé. Přežijte použitím čehokoliv. Cokoliv můžeme vymyslet. Pokud to je, že. Obtížnost na takový peaceful, jak teda, počkej, jak se tak nepíso, asi no, jako... Míru milovný. Jo, míru milovný, jsem si naspoň nevěděl. Je podvádění, musíte použít aspoň nejlehčí. Jakou máme my? Normál. Normál teda. To není easy. Ano, to není easy. Třetí. Bude to drsnější. To je všechno, žádná jiná pravidla. Čtvrté. Balancoval jsem trochu okolo Vanilla Minecraftu, to nevím co je. Mody jsou na vás. Tady potom něco ohledně grafiky, to nevím, zajímat, blablabla. Blesky. Vítejte do Super Hostile Shacks Canopy Carnage, neboli já tomu řeknu prales. Map vyrobilo Vex. A přeje nám hodně štěstí v přežití. Potřebujete nějaký dlouhý úkol? Najděte a zkompletujte Victory Monument, vítězný monument. Že naším prvním úkolem bude nejspíš najít Victory Monument. A já ještě tak doplním, že potom v popisku Manus videu... Manus Pantus Tokus Maximus. V popisku videu potom hodím odkaz ke stažení toho... Někdo může mapky. Vzít? No tak někdo může vzít Katě, no. A pak tady máme druhou druhu. A v ní máme nějaký nástroje. Akorát, že jeden člověk by muset mít... Že dřevěnou sekirku, já si jsem rychle tady železnou a máte smůlu. Máte jenom jednu. Já beru druhou. Ještě si vezmu tři sušenky. Tak na mě zůstane žádná. Já jsem vezmu jednu sušenku a... Chce někdo hodiny? Já ne, a kompas taky nechci. Počkej, kde jsme to říkali? Tady na tom stromě, že bychom chtěli udělat barák potom. Já nevím, někdy by to chtěl nějakou základnu. A říkám, na tom stromě bych udělal barák, ale chtěl by to někde začít jakoby sekat dolů dřevo. Já si tady nakradu nějaký dřevo, aspoň. Máme nějaký ten. Já si to možná trošku zesílil, neslyším takový ty pop zvuky, jo. Vím si trochu si... Já tady ještě spawn, takže tady sekat nemůžu, no tak jo. Tady vyrobím crafting table, ať můžeme aspoň něco základního si vyrobit třeba. Blbý je, že si nemůžeme zatím vyrobit louče, protože nemáme pec. Jako dřeva, z dřeva tady bude tolik, že si uděláme tolik dřevinýho, že to bude super, ale potřebuje to, chce to pec a... No několik loučí bylo na začátku v té druhé. Jo no, tak si může někdo vzít, no, torče. Tam byly torče, jsem si našel. Jo, tak jo, tak jak to uděláme, tak se jo, 10 torčí, beru. Já mám druhých 10. Světlo. A, dobrý. Tak se můžeme buď prosekat tímhle strojem dolů. A nebo... No tady myslím toto, respawn, tady na tomhle stromě. Jo, tak to necháme být, tak nějaký jiný tam, stromě. Tam ten bych chtěl využít jako základ, no, takže... Který? Tady ten jsme říkali. Jo, tady tenhle ten, jo, ale... Tady jsme říkali, u něho je takový docela pohoda, klídek, místo. Nech si spadnout dolů, rozhodně nech si spadnout dolů. Kdyby skočil na tady ten malej? No tak tvoje věc, víš, ale už máš věci, které když tebe spadnou, tak pak jako... Nebo je to jednoduchý se pro ně dostat. Jsem musel k němu nějak dostat prvně. Nevím, tak já tady zkusím asi setnout nějaký to lístí a zjistím se pod ním. Opak.
Já to můžu rukou vlastně. Asi není čím zbytečně sekiru. No, právě. Je hrozná tma, mi se tady nelíbí. Já chci domů. Takže můžeme splnit úkol. Něčím listí. Jo, tady je dřevo a víra. OK. A tady je respawn, tady ne. Já chci najít stromy. Ne, tady nějaký kmen. Mám saplingy, že bychom dostali postavit jakoby na kmeně toto. No, když bys měl hlínu, strom. Tak jo. Jo, hlínu potřebu. Ale tady je. Co tam je? Strom? Jo. Stromy. Na video. Tady taky. No je. No, tak to bejte, to bejte 4 dřeva. Jo, tady tě respawn. Počkej, já ti hodím dřevo. Ať si ještě tak teda vyrobíš, aspoň sekiru. Dřevěnou sekiru. Přesně tak. Au. Oh. Co? Jo, to jsem spadnul. Jo, mi se zdá, že ono se to pomalu už tady mizí. Jo, ono, když tam není okolo žádný dřevo, tak to zmizí. Abych se chtěl nějak posekat víc dovnitř toho stromu, aby jsme tam mohli do toho kmenu. Jo, tady kary spadnul. A strom. Čili jsme vlastně nevysvětlili, co je úkolem, když tak Kalfe vysvětli. Jo, úkolem téhle mapy je, že po téhle mapě jsou různě schovaný, nebo respektive nejdřív je tady schovaný hlavně Victory Monument, což je taková, řekněme, stavba nekompletní. A aby jsme jakoby úspěšně splnili tuhle mapu, tak my musíme ten Victory Monument dokončit. A po celé téhle mapě jsou schovaný přesně ty bloky, který v tom Victory Monumentu chybějí. A my je musíme v podstatě najít a doplnit tím Victory Monument. A až budeme mít celý, tak jsme vyhráli. Což bude určitě hrozná puška, protože ta mapa je určitě obrovská a... Docela věřím a... Líbí se mi, jak za prvé prší a za druhé je tma. No tak mám už za chvilku bude světlo, ale ten jde ještě docela zneklidňující, to je pravda. Souhlasím, jo. Jsem tady sekal. To tady sklízíš systematicky, jo? Jasně. Já mám 16. Ale hádám, že tady asi žádný kmeny nebudou. No, aby jsme se neprokopali až dolů. To, tak člověk když... A, tady. Co tam je? Au, au. Jo, tady jsem před chvilkou koupaný, ano. Patrně. A, našel jsem. Taky. Tak mě padla za vlast už první sekirka. Dřevěná, no, něco rychlý. Ale ještě stížené zlata. Uvidíme, jak tady budou schovaný suroviny. Vůbec. Nechci propadnout dolů, tohle je hrozně nebezpečný s těma listama. Proto vždycky sekám jakože, když mám jakoby... Já jsem o místo nahoru, abych nepropal. No, ty listy pak mizí hrozně bytovně. Mám 10 saplingů. Tedy asi v tom větev, ne? V tomhle listě, že nemizej. Ne, tady jsem taky ne, našel nějaký další. A, tady kech je docela dost. Tady ke nějaký jo, tady je kousku dřevo. Cože? Tady mám hodně. No, takže by to bylo už... No. Čím ten kmen bude stejně jenom prostřed asi, ou, to si mi tady nějak propadlo. Jdu udělat nějaký. Tak, 64 kousků wooden plank. Teoreticky můžem tady z těch wooden planků udělat si cestičku na nějaký jiný strom, ale... No právě, já si myslím, že na tam ten jak jsem chtěl jít prvně. Získáme hodně dřeva, tak který opak můžu udělat, jo, no, než tak, takže přijít. Udělat všechno, ale jako... Můžeš jít první, nechám ti tu čest, hele. Tak vydrž, že se beru nějak, tady teď tady mám nějaký dřevo. Já ti klidně hodím vůdu plenky, co mám. Jo, jen co se rozední, tak bych někam vyrazil. Nebo až se rozední, to je asi lepší. Tak teoreticky tadyhle, když to... Čekat, já tady udělám takový malý mostík. K tomu vedlejšímu stromu. Prčí, teda mluvíme o stejném. Tady je taky dost z kousku.
A udělám už to si připadám jak v podzemí, už mi tady neprší, protože jsem se schoval do listu. Jo, to je dobrý, to je dobrý. Když člověk je pod stromem, no to taky bude docela výhra, ono nám to nebude pršet furt, protože furt budeš pod nějakým stromem, jako v džungli. Ale bez těch nástrojů si připadám takový jak... Já mám chuť si úplně vyšit zvuky, ale abych slyšel vůbec to ostatní, ale abych neslyšel tolik ten déšť. Jo no, ten je na prd jediný. Jsem to tady spojil s tím stromem, takže tady toho je. Kam si vlez? Chovaný. Jo, to schytil nějaký kmen, hele. A já jsem nad tebou udělal... Wow, to bude teď takový, že tady bude mizet to listy určitě. Já jsem to tady propojil s tím druhým stromem a rozednívá se nám. No uvidíme, jestli třeba někdy nepřestane pršet. Jsi si tady dobře pode mnou. Tak jo, tak já se tady půjdu prokopávat tím kmenem. To tam zahučí, tak to má špatný. Jo no, tak to poslední, co v životě udělá, tak jo. A budí světlo. Hej, já myslím, že to je kmen, ne, že to jsou větve. Je to kmen? Jo, je to kmen, už jsem se leknul. Audio? Na ten speaker? Možný to je, ale v místnosti je pořád. To je, ale co má se zvukem? Jakože nás neslyší nebo nemůže mluvit jenom? User disconnected from your channel. A, jsem asi šel rejoinovat. To slyším poprvé, že mi, že jako kleklo. To je audio v tým speaku. Ha, já už vytvářím cestu okolo kmenu dolů. A, vytěžím co nejvíc dřeva, co můžu, aspoň. Tohle je hrozně nebezpečné. A když pod sebou vidím tu hloubku, User joined your channel. Halo, halo, slyšíš nás? Tam můžeme mluvit. Teďka tam má nastavený, že... Jakoby měl připojený audio, nebo co to je? Nevím, co to je za obrázek. Aha, tady už jsem respawn, kmen. Ah, restart, tak jo. Okej. Okay. Hej, už mi svítí dokonce i mě semka. Co ti svítí? Světla. To mají díry. Disconnected from your channel. A musím rychle pryč, protože já mám pocit, že jsem tady vysekal všechno dřevo a už to za chvilku začne mizet. Ouu, já jsem spadnul dolů. Tamhle se ještě vidím. Jo, cože, to byl lak, dobrý. Uf, normálně jsem se propadl a padl jsem dolů. Jsem pak můžu kouknul na videjku, až to uploadnu. To byl tak nusný pocit. A říkal jsem si, že se dopadnul a přežil jsem to bylo hrozně divný. Počkej, já si asi využiju to tvoje. No, a? To se srazíme dolů navzájem. Tak a jdi. Jo, dík. Já jsem nějak zhruba v půlce toho stromu, je vidět na zem. Už jsem bez jídla. Já chci na tady tenhle strom vedle skočit, jen tady udělám cestu k němu tady. Ježiš, jsem se má misklipil. Jo, to je přesně ono. Wooden planky, mám jich teďka tak 500. Jo. Jo, okay. Takhle. Aspoň je věc, čeho bude náš kvůli. Raději... Tak, jsem tam. Vezmi, kam to vůbec skočil. Já se tam koukám. A tady ten malý stromek vedle toho. Jsi na malinký stromeček, jo. Jo, a tam bude jeden kmen velký uprostřed. Já jsem chtěl že toho velkýho tam, no tak ještě, já se tadyhle propojím s tím velikým. Tak si to udělej ty, já si to dělám podle sebe. Jo no, ten mě hrozně zajímá, ten veliký. Já tuším, že ve mně něco určitě bude. Tak. Já tam nevidím pavouka na zemi. Tak, ten je hnusný, a takhle z výšky je bílej. Který? Pavouk. Nevidím. No, buď rád. Počkej, tak já se tady prosekám do toho stromu, tak schválím, co je uvnitř. Kmen. O, dřevo.
abych si mohl teoreticky udělat nějaký základní nástroje, když tady se to něco těží, ale... Řeč plus minus funguje, ale... Co funguje? Teďka už nevím, jsem ho zapl už toto. Vím, že funguje, že mi to začne vibrovat. Oh, co to bylo? To už je první 20 minut? No právě že ne, já jsem to už zapínal, jako jsem to zkoušel ten měřič jenom. Nebo udělám první, tak první videjko dám delší, jako počátečně, jak dám teďka teprve 20 minut. Dobře. Aspoň pro mě, první videjko bude teda delší. Tak já.